Čau, zdraví vás arrogantní plantador, je 16. ledna, myslím, a 6:15. Já mě už tady z toho uklízení všeho totálně hrabe. Navíc mi dochází nafta v naftovém topení Fefor. Z toho jsem taky nešťastný a tak jsem si rozhodl, že si budu chvilku hrát, takže... Co to zase mám s těma vlasama? Takže já otočím kameru a podíváme se na to... No, a teď tady máme tu naší krabici, záhadnou. Ono mě to tady atakuje. Záhadnou krabici z garáže, kterou jsem přivezl. Hej. Krabice záhadná. Tak tady třeba v krabici je první krabice. A pak je tam dalších hrozně moc věcí. Tak. Tohle se tváří jako krabice odporů, ve který je pár kondenzátorů. Uh-huh. 200 mikro, 450 V. 100 plus 100 mikro, 450 V. Dobře. A cepa je tohle, cepa to je? 50 plus 50 mikro, 250 V. No. A tohle je svitkový kondenzátor, ne? To je vlastně smotaná folie. 100 V. 330 nano. Tyhle, tohle to jsou věci, ale... To jsou věci, ale... To je ale... Kurva, to je velká hromada. Hele, tohle je taky nějaký svitkový. 200 pico. Svitkový kondenzátor a tady jich bude víc těch svitkových. Já třeba nevím, co je tohle vůbec. Ale je to strašně zajímavý. To vypadá jako odpor a odpor. Ale fakt nevím. A to je zajímavý kus teda. Ale třeba tohle. Cepa to je? To se tváří jako odpor. Ale nevím, co to je. To jde. Tohle je jako hodně historie fakci, no. Jo, tady je ten druhý svitkový kondenzátor. Tady jsou taky, tady je celý pytlik. 20 k odpory. A třeba jsem jenom koukal na tohle, to už vůbec nevím, co to je. A to je dokonce šroubovací, tady to má jako závit, jo. A normálně se to takhle jako šroubuje. Čekujete to, jo. Takhle se to šroubuje, jo. Takhle. A takhle to vevnitř vypadá. Takovýhle krásný hliníkový nesmysl to je. Jako pochopil bych, že je to teda něco nastavovacího. Ale nápis je jako nula, ale je to fakt hezký. A těch je tady víc, tadyhle těch blbinů, tadyhle blbinců, tadyhle jeden druhej, tady hned třetí. Schválně, hned to sypte do komentáře, kdo ví, co to je, jo? Tady jsou zase tyhle ty divný keramický válečky, asi odpory, netuším. Ty vole. Vole, to vypadá jako nějaká indukce tohle. Tady je cívka, tady odpor. Tady je nějaký váleček ocelovej, nebo co to je. To vypadá jako nějaká indukce. Ha! No. Já nevím, kolik zajímavých věcí tady to ještě vyhrabu, ale kdybych potřeboval odpor, tak zřejmě ho tady mám. Ty vole, co je tohle?
100 pikofaradů, to je jako kondenzátor tohle, teslácký, jako vážně, jo, ta plechová destička. Ale to jsou věci. Vám, že už to píšete do komentářů, kdo se s těma těma úplně naprosto historickýma věcma setkal. Já totiž mám v garáži hromadu takovýchhle věcí, jako hromadu. Část mi zbyla po tátovi a část jsem navozil ze sbíráku, protože když na sbíráku potkáte tohle, tak to tam prostě nemůžete nechat. Jako to tam prostě nemůžete nechat, že jo? A tady je ten klasický bakelitovej teslácký kondenzátor, který už je rozpraskanej teda. Hodnoty ty ani nevidím. Tady jsem našel druhou, tuhle tu placko Teslu a to je nějaký potenciometr. Jen hen, vole, no. Klasický, ty ještě teslácký 10 W. Tady některý ty odpory už vypadají takhle. Takový terminátor trochu, jo, okousanej už. Ale to asi na funkci nic neubírá, ne? Tam maximálně hrozí riziko nějakého zkratu, když se toho něco dotkne, ale jinak to asi na funkčnosti nic neubírá, předpokládám. A tady těch zelených, těch je tady taková jako druhá hromada. A já ani nevím, jestli jsou vůbec český, jestli to nejsou ruský odpory. Tyhle ty zelený, ono na nich, tyhle na nich není, ani čárka na nich není napsaná, na těchto odporech, za těch zelených. Ten je klasický teslácký kus. Ale na tom zeleným není vůbec nic. Takže ty zelený se musí, jakože mi chceš říct, že ty zelený si musíš vždycky jako změřit, aby si zjistil, co to je, ty vole. Ani no nic tam není. To jsou čupky. To je nějaký trubkoodpor. Taky Tesla, ty vole. Tady je to teda smazaný, ale je to vidět, že to... Že to bola Tesla. Ale tak jdete na ten bílej keramický, ale v delším provedení. No, tady asi nahoře na tom dřív něco napsaného bylo, ale tam už není nic vidět na tom. No. Je vole, jeden barevně odlišnej. Určitě tam zažívá rasismus v té krabici. No a pak tady jsou ty bílí, ty taky asi něco zažívají a... Tyhle, co je tohle? Ty vole, to je dioda, ne? Není to dioda náhodou? A ruská? Ty to vypadá jako ruský, ty vole. Ty krabe. Ty vole, tady je odpor už vlastně jako s moderním značením. Ty vole, zase nějaká žlutá trubka. Jeden na půl kila? Jo. Já nevím, jak dlouho chcete, abych vám tady něco ukazoval, jo, ale... Ale jsou tady věru jako zajímavé věci. Teslácký kondenzátor, ale... Už na něm nepřečtu nic. Nic! Nic! To jsou věci teda. Je tady další šroubovací. A to mě fakt zajímá, co to je tohle. To je záhada úplná. A tak zase nějaký bakeliťák. Co to je? To je ošklivý. Netuším, ty vole. To je nějaká hadička, ne? To je snad v hadičce napumpovanýho něco. Tohle to je jako hadice nějaká. A mi to zaslepený. No. Ale je hezký. Sice vůbec nevím, co to je, jo, ale je to hezký. Pak ze zadu už si toho moc nepřečteme. Ah.
470 pikofaradů. Mhm. Jsi nějaký bakeliťák. Jsou tady tak jako poházený, je tady lecos, jo, ale je tady dokonce něco průhledného. A naprosto bez nápisu. V tom je jakoby spirála, to vypadá jako nějaký odpor. A jediný, co tady je na tom, tak jsou tady ty dvě červené tečky. Červená, černá, ale to je divný, ne? V odporu je přece jedno, jak se tam strčí, takže vzhledem k tomu, že je to značený červená, černá, tak to asi odpor nebude, ne? Bych si tak tipnul. A to vypadá, že tady bejvalo něco napsaného, ale... To už nepřečtu teda. No, tady jsou tak jako záhadně rozházený potenciometry v tom a já nevím, jaká veteš. I takhle ukrutně malinký věci, 100 voltů. Jo, 470 piko. Tesla, no není to krásný? Jako je, ale mě je to k hubnu, že jo? Ten vypadá, jak když prošel obouma válkama, tenhle ten. Ty krávo. Co jsem to tady našel? Pan Klibouk. Pan Klibouk. Ty ve ruskej. To je ruský klobouk. No já nevím, myslím, že toto hrabání tady asi ukončíme. Ty jako potenciometr takhle takový strašně poctivý, keramický. Se kterým ještě pořád jde otáčet. Což je zase pikofarady? 30 piko? To je jaký farady, ty vole? Tam je PF normálně, ne? Jaký faradi, ty vole? Je to vlastně odpor. Jaký faradi? Co to je, vole? R7. B7, R7. Tohle nebude asi F-ko, to bude něco úplně něco jiného zřejmě. A to je jedno. Je to jenom takový další kus, vole, v obrovský krabici. Já už se tady v tom asi nechci hrabat, mě to nebaví. Ty vole, tamhle jsem našel nějakou stonožku dokonce. Hele, stonožka, zabloudila jsem jedna. Teslácká stonožka, a tady jsem ještě taky něco zahrý. Tady jsou další. Další ruský klobouky a další potenciometry, pojistky skleněný, další potenciometr, kolik, ukaž, 47k, jo, pěkný oko, a já nevím, no, teda, já nevím, co si o tom mám myslet tady, o té krabici. Tesla MAS 560A T5. No, já tady mám tuhle tu mašinku, co ty voláš, mi z toho, jedna upadla. Tuhle tu mašinku. Ty vole, mě fakt upadnou všechny. Jak je tohle možný? Tak hele, já jsem to měl tady takhle. Jedna a třetí. Tak. Jo, mašinka. Krát to má strašný problém, ty dráty jsou hrozně tvrdý. Tadyhle ty drátky by to chtělo silikonový, je to prostě... Je to tvrdolín. Schválně tady teslácký kondenzátor, jo. To mě zajímá, jo.
co to řekne. Jakože je funkční, ty vole, i takhle rozpraskaný. 45 nano. Já teda nevím, tady. Ano, tady na tom kondenzátoru. Tady nějaký 0,15. 160 voltů. A nic víc tady není. Ale říká, že 405 nano. Já bych řekl, že 405 nano to není a že ten kondenzátor je v prdeli, bych si tak tipnul. Schválně, co vy na to? Aha. Tady byl volnej ten. Tak ještě jednou. Tady, já jsem tam měl volnou tu svorku jednu. Bez stejný. No, 432 nanofaradů, to se mi moc nezdá. Na to je ten kondenzátor nějaký moc velký, ne? A jenom na 160 V. No nevím. Tyve, co je tohle, ty vole? Taký záhadně propojený, vole. 1K 3 W. No, 1232. Oni píšou 1K, ale to je trošku víc, ne? No, takže očividně nám to funguje. Tohle vypadá jako nějaký podivný indukční zařízení, ale vlastně vůbec nevím, co to je, teda, abych řekl pravdu. Ty vole, induktor, jo. Ty krabé vole, to existuje? Krabe, to je induktor, vole. To je jasný, ne? Když je to indukční zařízení, a když dám tadyhle to, kolik je to? 0,6 ohmu, jo. A když dám tadyhle ten kus železa takhle blíž k tomu, 0,6 ohmu, tak to bude psát něco jiného. Nepíše. 0,6 ohmu a tady je to 0,05, jo. ohmu, ale tady už to není 0,5, tady už je to 0,24. Aha. Chápu, je to induktor. Ty vole, na co se, na čemu je to dobrý, ale. A ještě je to ruský, ty vole. Ty vole, já mám induktor. Konduktor. Pojď mi. Pojď mi. Kondenzátor. Ty vole. 46 piko, jo. Kondenzátor. A kam se to, ty vole, jako kondenzuje, když vevnitř je nic a péro, vole, a pružina. To mě poser, teda. To je kondenzační pružina, nebo co to je, jo? No nevím, ty vole. Vy mi to určitě napíšete a já se budu krutně divit. Hele, tohle 1,5 kila. To musí být odpor jak z mezipůlek, ne? Tohle normálně. Co by to bylo jinýho, ty vole? Rezistor. 1510. Ty vole, tady píšou 1,5 kila, tak to je dost přesný rezistor teda. Tak já ho tam fíknu. Ukaž tady ten rezistor, kolik to má. Ty vole, nevím, ukaž. Co z té řady těch čísel je to správné číslo? 610. Tak to tu nemám. Mám tu M56. No. Já teda nevím, jak dlouho se na tohle vydržíte koukat, jo.
jestli se nepletu, svitkový kondenzátor. Taková smotaná folie, takový igeliťák smotaný. 220 piko, tady píšou 200 piko. To znamená, že to kondenzuje o 20 piko víc, než vole píše výrobce. Jo. Tak to kondenzuje dost teda. A druhej. Takzvaný foliovník. Já, kurva, já jsem si to... Já chci měkčí kabely, ty vole, to se nedá. S těma drátama je to fakt hrozný. Já jsem si tady omylem šáhnul na páčku. Jak vidím páčku, tak prostě s ní musím hned zakvedlat. Ale já chci měkčí kabely. 343. Tady píšou 330 nano. No tak skoro. Ty ale, taková historie, ty vole, ono to prostě furt funguje, ty vole, tadyhle ty elektronický díly, které vyráběly ze starých foliovníků, ty vole. Ze starýho igelitu. Jenom takhle níž. Ale kdybyste to nemohli vydržet, jo, u těch obrazovek, jo, tak než odejdete, tak mi tam nechte aspoň komentář, jo. Napište, ty vole, třeba největší otrava, vole, v mém životě, nebo... Největší otrava dne, největší nuda, co jsem v životě zažil, ty vole, a tak. 866 piko. Kapacitor. To je zase, tady probíhá kondenzace teda v tom případě. Tyhle, tadyhle ty nudle mě zajímají. Co jsou tyhle ty nudle? Keramický válečky, takový roztomilý. Je to dutý, tak to musí být odporné. To asi jako kondenzátor to asi nebude, že jo? Ono se to asi... Ty vole, Damage tady píšou, ty vole, tady píšou, že je to zdamageovaný. I když, ty vole, tady ta jedna součástka nás přesvědčila i o tom, že se ta elektrika kondenzuje do vzduchu, ty vole. Kde je ten prosklený blbinec, tadyhle ten. Jo, tam to píše kondenzátor. A ono vevnitř je to průhledný, ty vole, je tam nějaký péro jenom. Takže, vole, já už věřím tomu, že tohle může být jaký kondenzátor, protože očividně umíme elektriku kondenzovat do vzduchu. Takhle je ten samej, ale delší. Tak ho schválně. Tak se o něj pokusíme ho tady doměřit, jo. Ne, prostě se nezavostříš se, ne? Ura. Kapacitor. Jako vážně, jo. Hlavně jsem si z toho dělal prdel, ty vole. Jako vážně. Jako vážně, jo. Ty vole. A já mám teda takový skromný dotaz, jo. A když umíme skladovat elektriku ve vzduchu, tak proč si kupuju, vole, drahý litiový baterky z Číny? Když tady vevnitř tý rouře jsou asi proudy, nebo co, ty vole? Já jdu domů, vole, já to tady nebudu dělat, tohleto. My jsme všechno měřili, vole. Tady to je nějaký gigantický odpor, ale já už nevěřím ničemu, vole. Napíšu, že to je kondenzátor, protože je to dutý, vole, a my umíme skladovat elektriku, vole, v tom. Skladovat elektriku ve vzduchu, vole. R30K, ne, ty tam píšou, že je to odporné. Rezistor, no. 0,68 ohmů, to je nějaký divný, ne? Jako 0,68 ohmů, ty vole. Není R30K, vole. Tak je to asi nějaký sfouknutý, vole, nejspíš. Nebo špatný kontakty, vole, nebo já nevím, něco takovýho. Nevím. Tak jdi do prdele. Tak. Mě už to nebaví. A já tadyhle si ještě změřím tadyhle, jak někdo vzal odpor a na něj namotal drát, co mu doma přebejval. Tak to si změříme schválně. Jo? To mě zajímá.
Induktor. Ty krabe, další induktor, vole. To je vážný induktor, to je, vole, indukční cívka, vole, namotaná na odporu, teda, jestli jsem to dobře pochopil. Ale musím teda říct, vole, 10 ohmů, jo. L0,4. Musím teda říct, že jako provedení je krásný. To je tak hezký, ty vole. To bych někde vystavil normálně. Je to na tom prostě namotaný a tady ty drátky jsou takhle obmotaný kolem těch nožiček a přiletovaný vlastně tady na ten cín, že jo, na koncích. Tak to mě teda totálně poser. Tohle to je 100 piko, 470 piko a tak dále, jedno s druhým, ty vole. Tady tu trubku, vole. Tady tu jedno M, tam píšou jedno M. No, ukaž. Ukaž jedno M, já my chceme vidět jedno M. Jo, jo, 1051 kOhmů. Tak to je jedno M. Tak a tadyhle je diode, vole, ne, to musí být diode. Sice stará historická ruská, ale musí to být diode, ne? Diode, ty vole, to píšou, ne? Já se tady učím, tak doufám, že se učíte se mnou, vole. No, vy ne, vy už to umíte, tyhle věci, že? Tak tohle můžeme zahodit, tohle to si můžeme změřit. Takhle ten pleskanec, ale my asi nepotřebujeme, protože tamhle jsme měli jiný a ten byl popsaný, že jo? Jo, stopiko to bylo. Ty vole, tady píšou damage, ty vole, no. Tak to, si to nezměříme teda, když je to zdamageovaný. No, damage, no. Tak tohle je damage, tak počkej, my zkusíme ještě tenhle, vole, jestli tam ten je opravdu damage, nebo tohle to je, nebo Tesla vymyslela součástku, která je nezměřitelná, vole. Moderními čínskými přístroji. Ne, kapacitor, 103 a tady píšou 100. Sotopiko, jedno sotopiko, takže tadyhle ten, vole, sotopiko je, vole, KO piko. Dobře. Kapacitor, vole, no a to je stejný, že jo, vole, no. Kapacitor, vole, a tady je, vole, pertinaxový destičky a mezi tím je plechová destička, no a kapacitor je to, no, takže umíme skladovat ale proudy nejenom ve vzduchu, ale i v plechu. Ty vole, co je tohle, vole, to musí být odpor, ne? Nemá to uprostřed díru, tak to musí být, vole, odpor, to je jasný. Ty, co mají uprostřed díru, tak jsou kapacitory. No, když to říkám, vole. Rezistor, vole. 63 ohmů. Tak jdi mi, ty vole, co je tohle. A hlavně by mě zajímalo, jak se tohle měří. Tady to má dvě nožičky, ale ty vedou ze stejného plechu, jo. Tak tadyhle dám jedno. A to druhý se dává tady, takhle teda, jo. Tady takhle na, tu, na to bodlo, jo, nahoru. Ty vole, to jsem zvědavý, co to je, ty vole. Kapacitor. Jako vážně. A kde se to skladuje, ty vole? Jo, už vím, mezi těma plechama vevnitř, ty vole. No jo, teď já to vím, ty vole, 39 piko, vole, teď já to vím, takhle, jak jsou tyhle ty dutiny, vole, jo, tak tam se skladujou ty proudy, vole, v tom, to je jasný. A když, jo, počkej, ty vole, ale, a když, jo, já už tomu rozumím, vy tam skladujete ty proudy, jak to takhle rozšroubujete, aby tam bylo víc místa, jo. Nacpěte tam ty proudy a pak to takhle jako zašroubujete, oni se tam víc zmáčknou a pak lezou ven, vole. Jo, to je ono, vole. Akorát to někdo furt musí šroubovat, to by mě nebavilo, ty vole. No nic, tak jdeme dál. Kapacitor, vole. To asi nezměříme, vole, a to nechce měřit, vole. Tohle už víme, to je induktor, vole. A tady je nějaký odpor a tady to na něm píšou, 1 kilo. To nechceme měřit, vole, diody už jsme si změřili a tady je to napsaný. No a tady, hele, změříme si, vole, tady něco pořádného, vole, kolik píšou. 100 plus 100 mikro, jo? Co píšou tady? Tady píšou 200 mikro, hele. No jo, na to to nepřipnu, vole. To nemá motherfucker, vole, tohle. No jo, ale to je 100 plus 100. To je 100 plus 100, ale proti kostře, ne? Nějak, ne? Není to proti kostře náhodou? Když je to 100 plus 100? Jakoby proti obalu? 127. SR 5,2 ohmu.
127,5 mikro. No a teď by mělo jít změřit vlastně proti obalu i tohle, ne? 127, vole. Kecaj, vole, není to 100. Není to dvakrát 100, je to 127 a 127. No nic, tak. Jako krabička úžasná. Tady je k tomu třetí drátek, ale ty drátky fakt by chtělo předělat, no. Chtělo by to předělat to na silikonovou bužírku. Ty drátky v tom jsou slabounký, ale ta bužírka je strašně tvrdá, jak šutr. No tak jo, tak helejte, já fakt nevím, jak dlouho vydržíte koukat na takové koniny, jo, ale hele. Tady všude, ty vole, je věcí, akorát, že mi z toho blbě, ty vole. A já si úplně nejsem jistý, jestli to tady chci dneska všechno rozbalovat, protože to by bylo tak tříhodinový. A ještě kdybychom si jako rozhodli, že se tady všechno změříme, jo, tak to už by nám z toho bylo totálně blbě. Teď tohle bude hodně ujetý video. Ale teď je to takhle v pytlíčkách všechno. Jo. 50 kusov po 2 korunách. Pošta. To je 50 kusov po 2 korunách. Jsou poštovní pytlíky. Hele, teslácký kondíky, vole. Kolik píšou? 35 voltů. 2 mikro. No tak toho je plný sáček tamhle. No tak to je pěkně rozstříděný. Momentík, já vás vohnu, to se vám bude líbit určitě. K2 nebo KS, KZ 708, 705, co to je, vole? Jo, aha. KZ 708. Aha. KZ 710. Aha. No jsou tam, no. Aj. 416. 4002. Jo, ale ty jsou hezký. No, a takových věcí, ty vole, jak je to všechno v těch bankovních pytlíkách, ne? Nebo v poštovních pytlíkách. No, to jsou nějaký kondíky, co tam píšou na kondíku. Jo, oni tam jsou různý. 20 mikro 70 voltů. A 20 mikro 160 voltů. A je na ně naštěstí nic, tyjo, čeho to je. Záruční list. Tesla, Rožnov národní podnik, závod Piešťany. KY 108, 708. Nevím, hej, nevím. Další pytlíc. Pojistky, skleněný pojistky. Ty vole. No a tady je 6000 pytlíků, tyhle, to bychom se tady upytlíkovali k smrti, vole, začíná tady být zima, protože mi dochází nafta, takže jsem stáhnul hodně topení a já už pro ní dneska nejedu, já na to seru. Kondenzátor, ne? Je to kondenzátor, že jo? Nebo jsou úplně blbé, vole? Já tady v těch, vole, v těch textech tady nějak, vole, 334m, je to to správný, co si myslím, vole? 290, no, tak tady nikde nevidím, ty. 275 tady píšu, 290, dobře. Hele, no co toto, to je dioden, ne? Dioden. Pojď mi. Diode. 383 UFC, že bla bla bla. No a těch je tady, ty vole těch je tady, a to jsou všechno stejný, to jsou ty MAčka, ne, tohle je KDčko. KD607. KD607, MA780, no, tady jsou dvě různý. No a tady jsou švábíci, ty vole, a jich tady hodně, ty vole, a to, ty vole, to jsou brouci s křídílkama, ty vole. To jsou lítací, tohle. Má 12 nožiček.
To jsou lítací švábíci. Ty vůbec nevím, co to je. A jestli mi všichni budete psát, co to všechno je, tak to bude rekordní počet, vole, těch komentářů pod tím videem. Jako rekordní. A tady zase švábíků jako hromada, že jo. Pusťte, ten se pářili asi, no to je hnus. Jsou stejný. To jsou lítací švábíci. To je MA. To je stejný, 7805. A co jsou tyhle diody? Jejte, už to pište, ty vole, už to sem hrňte. A nechce někdo něco z těch věcí náhodou? Co je tohle? Ty, abych se přiznal, tak vůbec nevím, co je tohle. Jako už jsem to viděl mnohokrát, jo, ale... No, jo, a dole je jako strašná kopa skleněných pojistek. A jeden z Resley Shroud, výborně. No, tak ty vole. Ty krabe. Sponky do kancelářský sponkovačky, výborně, vole. Ale nechali jsme, zapomněli jsme tady jednoho šváboně, vole. No, to není to, co to má být, ono v tom chrastí. Co pa to? To jsou oni, to jsou zase oni. Tesla, ukaž. Ty, to je zlacený, není to zlacený? Co tam píše? KF 507? Ty, to bych tam musel dát ale třetí nohu, ty vole, do toho. Do psích, vole, řítí. Aha. Ono se mi to trochu roztlemilo a teď mi to tam nezajíždí dovnitř. Yes. Druhá. Tak, a teď tady ještě musíme zmáčknout tu třetí. Oni se mi ty háčky trošku roztáhly, jak jsem to nacvakával na ty hodně tlusté nohy. Yes. Třetí noha. Noho, kde jsi? Pojď sem. Tady noha. Tak pojď mi. Teď mi prozrať to tajemství, ty vole. No, to toho vím, ty vole. Ale každopádně víme, že to asi funguje, BJT, NPN, vole, ty transistor, nebo co to je, vole. A asi to funguje, vole. 1,7 Ampere, UB 588 mV a HFN, ty vole. To musí luštit jiný tohle, ale asi je to v pořádku. A tady ještě, ty vole, ta s mnoha nohami, mnoho noh, mnoho noha. No je konec legrace, ty vole, a to tady jsou jiní odborníci, ty vole, tady je, to je užovka nějaká, to je nějaká úzká a má taky mnoho noh. A je zabalená, to bude něco speciálního určitě. GC 502, závod Třinec, Vytřinec, GC 502, fakt to tam píšou. Ty vole, já jsem to jebnul sem a ona byla tady odsad, že jo? Jsem ale parchan teda. No a to si vemte, že já už jsem... Tady je to třeba tak nějak jako v úvozovkách rozstřídený, že to jsou většinou odpory a nějaký kondenzátor, ale já jsem jako úplně rozstříděnou elektroniku, bylo toho kolik? Asi jedna banánová krabice plná a další ještě tak půlka banánový krabice. Dal jsem to tady jednomu pánovi, co mi opravoval věci dřív. On tady měl servis, byl na mě hrozně hodnej, vždycky jsme hrozně pokecali, já nevěděl, co s tím, tak jsem mu to dal. No. A on už to dneska nedělá, on už je to starý pán, tak už to nedělá. Ty vole, co to je, kurva, tohle. Tesla, ty vole. Chcete, nemělo by se to otáčet nějak, nebo... Ty král, tak to nevím, vole. Tak
Každopádně se to určitě neotáčí. Teda. Jezus marná, ten je krásnej. ARZ-ko, to znamená, že je to vejškáč. ARZ-ka byly vejškáče, myslím, ne? Ty ve 75 ohmovej, jako vážně? Tak to je masakr. Ten je krásnej, ten si musím dát do svý sbírky starých reproduktorů. Ty vole, to je taky zase nějaký foliák, ty vole, kondenzátor, ne? Taký svitkáč. No, je se věcí, ty vole, všude hoven, vole, hromady. Já tady vidím něco modrýho, ty vole, tím už se dostáváme aspoň do minulého století. 22 mikro, jo. Ty vole, kdo vydrží do konce tady toho videa, tak asi bude muset dostat nějakýho bludišťáka nebo něco takovýho, ty vole. Tady to musí být hodně odanej kus, ty vole. 1000 piko. Počkej, tady píšou 1000 piko a tady píšou 475. Jo, on je dvojitej, ale takhle je ustřižená noha. Aha. Tak to už asi to už neroztlačíme, jenom na tu jednu cifru. 390 piko. Ajajajaj, asi to je zase krásný, ty krdabe. Ale to není opravdu, ne? To je moje přívěšek na klíče jenom, ne? Tohle. A asi to bylo opravdu, ty vole. Ty vole, jako přívěšek na klíče, super, ne? No takhle, on je utrhanej, no, takhle z něj koukají dráty. Takže funkční to není, ale ty vole, přívěšek na klíče, jako pěkný. Dioden, vole, zase nějaká, vole, co to je, K711, nebo co to je. Ne, zase ty, vole. Ne, zase foliák tady. Aj. Tady je to, takovejch sraček je tady, já už se v tom asi nechci hrabat. Hele, tady je zase ten namotaný. Tenhle namotaný na keramice, tam ten byl namotaný na něčem jiným, ne? No to je jedno. My už to nechceme dělat, vole. Nebudeme to dělat. 2200 piko. 400 voltů. Ci krabe! To jsou zásoby. No a jak jsem říkal, že jsem dal hodně věcí tomu pánovi, tak já jsem si v každém případě nechal a nechal jsem si toho docela dost a měl jsem to rozstříděný, měl jsem to... V krabičkách od cigaret, každá ta krabička byla popsaná a v každý té krabičce byla jedna nějaká přesně, no všechno bylo rozstříděné, popsané a byly toho, nevím, 1,5 krabice od banánu a já to nemůžu najít, nevím, kde to mám, kam jsem si to dal tu elektroniku. Měl jsem toho jako vagóny. Vagóny jsem si toho nechal. Jestli to je 1,5 banánový krabice je vagón, tak toho mám vagón. Tak. Už se v tom nebudeme hrabat, ne? Tady v tom hrabu, ty vole, už hodinu jak student v pochvě, mě to už, já už to nechci dělat, vole. Jedna, druhá, ty vole, tady repráček tam zatím vrátíme, tady takový krásný pytlíček od Tesly. Tady máme, vole, další záhadný pytlíčky, vole, tady už je pytlíčku. A tady je, vole. Tady trošku bolí další pytle, tady jsou další koníky, já už to ani vydávat nebudu, ale to už je úplně trapující tohle. Nevím, ale je to ruský. Aha, další budík, vole. Voltmetr do 500 a do 500 stejný jako tenhle. Se líbí ta jednoduchost, ne? Jak to nemá nic, jenom 4 šrouby na 3 šroubování a 2 šrouby na kontakty, nic víc. Jo.
Ty to nějaký brutální přepínač z něčeho. A ne čtyřpolohovej vlastně, má dvě nuly teda teoreticky. Nevím vůbec, čeho to je. No a tady další hromada kondenzátorů, ty vole, tady to rozsypaný. No a tady jsou kondíky v těch foliích s nějakou izolací 1000 mikro 25 V, 100 mikro 250 V, 500, 550, 500 na 50, tohle jedno M na 50, 50 mikro na 50, ty vole, ne to, no ne, budu to 5, vole, 5000 mikro, 5 na 50, ty vole. No. Chápeme se. Jsi nějaký záhadnej sáček. A ještě to kula rozsypalo, vole. Ne, ten je hezky. Zase jenom dva kontakty. Samozřejmě kromě dvou kontaktů každý ten přístroj má tadyhle ještě seřizovátko na nulu, ale... Pěkné to je. No a teď jsou tady samý takovýhle pytlíky s tímhle, akorát, že to se tady všude rozsypalo. Všude se to tady rozsypalo, ty vole. Diody tamhle, tady vole, ani nevím, co to je. Tady se všude válí ty obrovský kondenzátory. Nějaký vol nebohý odpor. No už nechci. No tady se to vysypalo z těch pytlíků, protože tady jsou úplně popsaný pytlíky a jsou úplně prázdný. A to je neštěstí, ty vole. To je neštěstí. A tady nějaký potenciometry. Potenciometry. Potenciometry, ještě keramika. 1K0. Krabe, to je jeden kabel od rádia a mnoho prázdných pytlíků. Tadyhle ty ve startéry k zářivkám, prázdný pytlíci. Ty vole, ani nevím, co to je, ty vole. Ty vole, šváboně. Nějaký těžký tohle. Jo. No a už tam budem. Jestli nebojte, vaše utrpení brzo skončí. Jo, to jsou ty kontaktní čudliky, jo. A to nějaký moc moderní oproti tomu všemu ostatnímu. Co to je? Co to? Jo, ty vole, co to je? 200K, aha. Aha. Tesla. Gas 51. Jo, gas 51, 20 kusů. Vodová, to musí být starý. Jo, odpoři. To byl ten jeden odpor, co byl tady vysypaný. To byl ten barevně, tak nějak mi připadalo, že... Jo, to je on. No, takže tohle je zřejmě konec tohoto nejnudnějšího videa v dějinách tohoto kanálu a já se tady můžu loučit. Mám tady motůrek s větráčkem a loupající se izolace z vynutí motoru. Netuším, z čeho tohle může být, tady ty dvě roztomilé vrtulky. A tady píšou DDR, vole, 6W motor, 2500 otáček za minutu. No, vrtulky to má víru roztomilý.
No tak to tam taky je a to už je konečník krabice a konečník tohoto videa. Idiody a tady je ještě hromada kondenzátorů, který odmítám indovat. Kondenzátorů dvou velikostí. No takže jsme se v tom prohrabali. Tak jo, takže to, co bylo rozsypaný, jsem rozstřídil, napitlíkoval. Tady samozřejmě tady ty mixy dva, ty krabice, ty tady zůstaly, to fakt třídit nebudu, to bych se tady utřídil k smrti, hlavně to nemá význam. Takže všechno je rozpitlíkovaný a jdu to naházet do krabice jenom. Teda ne naházet, narovnat to tam jdu. No a toto je skutečně konec pro někoho nejspíš nejdůležitějšího videa na mém kanále. Nicméně ten, kdo se dokoukal až sem, tak teda obdivuju tu trpělivost a zápal pro věc, i když nevím pro jakou, ale napište mi určitě něco do komentářů, třeba mi objasněte některé ty součástky a tak, ať to nemusím nikde moc hledat, abych to stejně nehledal. A ono se vás dokonce moc nedodívalo, ale i vy, co jste zbyli, tak kdo ještě nemá odběr, tak poprosím odběr hned pod videem, tlačítko. A teď zase řeknu slovo, které jsem vynalezl. Ty nejkulemajícnější mohou podpořit tento kanál i formou členství. Zase pod videem je tam tlačítko připojit se. Když na něj kliknete, tak tam si můžete přečíst všechny ty věci, podmínky, výhody a tak dále. My děkujeme již nynějším členům za jejich neutuchající podporu. No a zase třeba u nějakého zajímavějšího videa. Pa.